Gerber Strike Lace je vzbudil velký zájem na začátku, když se objevil, protože na Gerber jsou to velmi pestrý a zajímavý barvy. Gerber je taková vojenská outdoorová značka spojená s Fiskarsem, tak spíš zahrádkáři, vojáci a manící z outdooru, že by někdy přáli třeba jachtařům, protože ty barvy jsou takový pěkný, takový jachtařský. Buď to můžeme brát jako národní barvy, a to se týká několika států světa, včetně České republiky, USA, Francie, Holandska a dalších, tak v tom můžou vidět svoje národní barvy, ale jinak tohle jsou takové barvy, které se často používají na věcech pro jachtaře. Takže klidně může být braný jako jachtařský nůž. Je to slip joint ze slušný nerezovky. Chodí v takovéhle krabičce, ono to teďka je u Gerberu běžný, taková podivná krabička univerzální. Tady možná je něco, že to má nahradit i toto za zalejvání do plastu, to by bylo vynikající. Ale i tak je zbytečně podle mě naddimenzovaná. Tady to bylo přidělaný elektrikářskýma páskama. Kdyby to byl váš první nůž nebo váš úplně první nástroj, který si kupujete, tak to z toho vůbec nejde sundat. Nebo by se to muselo roztrhat, ten karton, ale ten je docela tuhej. Takže tady je možno umístit asi velké množství různých modelů, proto tolik dírek. Univerzální balení. Nevím, jestli to šťastný řešení. Ten vnitřní karton je tuší než ten vnější. Ten vnější má tendenci se mačkat. To u Gerberu bylo celkem tradiční. U těch krabiček, některých těch pevných nožů, ty nepřežily v prakticky vůbec nic. Ale tohle je dobrý. Vrátím se k noži. Je tady dlouhý nehetník, ale nějaký otvírání jednou rukou tady nehrozí, protože ten slip joint je celkem slušně tuhej, tak jak má být, dvoukrokovej. Mechanismus je chráněný bolstrem, nebo mechanismus, v podstatě je to pero. A jinak je to zašroubovaný šroubem, naštěstí nezůstali u nějakého nejtování. Co celkem potěší, je ta krytka na klips. To se dělá zpravidla u dražších modelů, než je tenhle ten celkem dost levný Gerber. Krásně leštěný. Použitá ocel je 7CR. To je krátký název na ocel. To je nějaká taková nerezovka na bázi vylepšený 420. Možná, že na stejný úrovni jako je 420AC. Tuším. Čepel Sheepfoot, už jsem říkal, velikost akorát, 4 palce. Takový letní prázdninový nůž bych to viděl. Krátkej, široký klips, krásně se udrží na kraťasech, na bermudech. Trošku, vzhledem tomu, že to je ocel a hliník, ale je unositelný. Zitelovej kabár malej je lehčí, ale on zase nemá to námořnický kouzlo, jako tenhle nůž.